Jak jste si asi mohli všimnout, tak se mi povedlo získat tisíc odběratelů, a to po neskutečných deseti letech. Což je možná i nějaký rekord za nejpomalejší tisícovku v historii. Každopádně, tohle video bude poděkování vám všem, protože bez vás bych tohleto v životě nedokázal. A v tomhle videu se trošku podíváme na historii mého točení a na moje začátky. Jak už jsem zmiňoval, tak po deseti letech se mi povedlo získat tisíc odběratelů. Neznamená to, ale že jsem celých deset let aktivně natáčel. Právě naopak. Ale začneme od začátku. Když jsem si založil tenhle, ten YouTube kanál, psal se rok 2013. A já chtěl natáčet videa O Call of Duty. V té době u nás Call of Duty byl poměrně dost populární a byla to herní série, která mě v té době nejvíc bavila. Zároveň to bylo i období, kdy YouTube u nás neskutečně vzrostl a začaly se tu objevovat takový ty velký jména jako Gogo, -Go, Steragdary, Flygun a podobně. No a mě tenkrát v té době bylo tak nějak okolo 15, 15, 16 let a jediný rozumný nápad, který jsem v té době měl, je, že to Call of Duty budu je natáčet. Tenkrát ale YouTube fungoval úplně jinak a už úplně jinak vypadal. Každopádně já v podstatě točil stejná videa, jako točím dneska. Vždycky jsem probíral nějaký téma, akorát tenkrát se to týkalo hlavně Call of Duty. Každopádně to nějak a prostě fungovalo a já pomalu rostl. A jestli si myslíte, že ty videa vypadaly jako dneska, tak se víc plést nemůžete. Tady vám pustím menší ukázku jednoho z mých prvních videí. Jako je UAV a tak dále, spíš dejme tomu, že ty asou stříky v úvozovkách. Nechápu, proč za jedno kolo si dávám UAV, nebo když si dávám, že jsem ještě UAV měl stavené, si UAV dával jenom já. Mimochodem tohle video jsem natáčel tak, že jsem si zapnul menu Minecraftu, vypnul jsem zvuk ze hry a dal nahrávat. A přesně takhle jsem nahrával svůj zvuk z mikrofonu. Za chvilku si ukážeme, že jsem přišel i na způsob, že se to dá dělat i jinak. Každopádně můj problém ale bylo to, že jsem nikdy netočil často ani pravidelně. Kolikrát jsem natočil jedno video za měsíc nebo za 14 dní, byl svátek, když jsem natočil dvě videa za týden. To se stávalo opravdu málo kdy. Takže to pak vypadalo tak, že čím déle jsem to dělal, tím větší byly intervaly mezi videí. Vždycky jsem se pak rozhodl, že budu nějak točit, že třeba za 14 dní jsem udělal 5 videí, ale pak zase 3 měsíce nic. Asi jsem čekal, že za těch 5 videí se ze mě stane YouTubeová hvězda nebo co. Fakt netuším. Každopádně, abych to nějak zhrnul, tak moje aktivní točící období, myšleno videa s pauzou měsíce a podobně, tak byl rok 2013, konec roku 2014, tým Deathmatch, Game strike, Collision, Honey Badger, prostě hashtag jeho swag, strike právě na změný mapě Collision. Vlastně Collision je DLC mapa z druhého DLCčka, která nese název Devastace, rok 2015. No a já vás vítám u tohle dalšího videa, na pozadí máte prostě nějaký gameplay a i když je to 58 killstreak plus DNA bomb, tak stejně řeknu, že gameplay na podrobí vůbec není důležitý, protože to jak si neučuje, kvalitu toho videa, nebo že je se ten obsah toho videa kvalitní nebo ne. Každopádně, tady to video bude pokračování takový série jak... prvních pár měsíců 2016. Takže si vlastně ukážeme to samotný DLC, řekneme si, co DLC obsahuje, na co se můžeme těšit a tak dále. A pak přijde ta druhá fáze, kde já vlastně budu říkat, co bych v tom DLC rád viděl, co bych byl rád, kdyby tam bylo a co tam třeba není, a co bych zase byl rád, kdyby tam radši nebylo dvě videa v roce 2017. Spousta lidí si třeba myslí, že aim assist rovná se aimbot, což je blbost a není to pravda. Jak sami na pozadí můžete vidět, testuju právě tuto teorii, že aim assist rovná se aimbot. Jak sami můžete vidět, jsem schopný namířit milimetr nebo prostě pár čísel vedle hlavy postavy. Neustále, furt dokola, furt dokola. Aim assist nerovná se aimbot dvě videa v roce 2019. Když vás za jednu hru pětkrát chytne Seeker a umřete kvůli tomu, že vás chytne Seeker, tak je to celkem na hovno. Takže jo, specialisty by to chtělo trošku nerfnout, trošku upravit od základu. Další na našem listu. Máme zbraně, oh boy, tady to bude celkem nadlouho. A čtyři videa v roce 2020. Jenom bych se teda dostal ještě k těm PlayStation exkluzivkám, vidět na těch her. 99% jsou ty jedny a ty samé stejné hry. Tím pádem, pohled třetí osoby, akční lomeno adventura. Všechno. Uncharted, akční lomeno adventura, hra z pohledu třetí osoby. God of War, akční hra z pohledu třetí osoby. Spider-Man to samý jako God of War. Horizon Zero Dawn to samý jako Spider-Man a God of War. 1 a 2 jsou vlastně taky akční adventury z třetí osoby. Jak asi můžete vidět a slyšet, tak je to úplně něco jiného než dnes. Hlavní důvod, proč jsem netočil pravidelně, je ten, že jsem si myslel, že budu mít stovky a tisíce zhlédnutí jen tak z ničeho nic a že z každého videa budu mít minimálně 10 odběratelů. A když jsem tohoto neměl, tak už jsem mi nechtělo dál točit. Není to tak, že bych si nevážil lidí, co mě sledujou. Právě naopak, já jsem na to neskutečně vděčný, za to, co mám a že se na moje videa koukáte. Je to naprosto boží a jsem strašně rád, že se vám moje videa líbí. To je ten hlavní důvod, proč to sakra dělám. Ale z nějakého důvodu mi bylo málo to zhlednutí, které jsem v té době měl. A tím pádem mi to v úzovkách nestálo za to. Protože jsem byl hrozně ovlivněný tím, kolik lajků má to video, kolik to má zhlédnutí, kolik jsem za to video dostal odběratelů a podobně. A tyhle ty statistiky já jsem kontroloval v podstatě každý den. A tím pádem je jasný, že pokud nějaký video mělo větší úspěch než to druhý, tak už jsem si říkal, proč sakra to druhý nemá takový úspěch a že už to nemá cel. A to byla ta hlavní chyba. Dneska to mám tak, že ano, je super, když video má spoustu lajků, ale zajímá mě hlavně zhlédnutí. Pokud na to video lidi koukají, tak to je to, proč to sakra dělám. Ano, lajky jsou super, lajky pomáhají tomu, že se to video se dostane jako více lidem. Takže pokud dáváte lajky na mé videa, tak vám to moc děkuji, protože mi tím hrozně pomáháte. Každopádně dřív jsem si myslel, že mi to za to prostě nestojí. Až do nedávna a to konkrétně do datumu 3.11.2022, kde jsem si řekl, že natočím zase jen tak video, a to video bylo o Call of Duty Modern Warfare 2 a proč tu hru koupit. Kdy najednou z ničeho nic to video neskutečně vyletělo a mělo obrovský úspěch. Myšleno zhruba cca 600 zhlédnutí, ale i pro mě je to neskutečný úspěch. A tak jsem se rozhodl natočit další video, jenže tam byl opět zase problém, že to video mělo zhruba 260 zhlédnutí, takže méně než polovinu. Ale řekl jsem si, že to je furt dost na 9 let starý kanál, když jsem v té době měl 712 odběratelů. A tak jsem si udělal menší pravidlo. Pokud bude mít 5 videí po sobě méně než to zhlédnutí, tak už to opravdu nemá smysl a s YouTubem na dobro končím. S tím ale, že se opravdu začnu pravidelně a často snažit točit videa. No a jak asi sami tušíte, tak 5 videí po sobě méně než to zhlédnutí nikdy nemělo a já už nějakých 7 měsíců aktivně natáčím pro vás videa. Ze začátku jsem zase natáčel videa hlavně o Call of Duty. Postupem času se to přesunulo na herní odvětví obecně. A díky tomu se mi povedlo získat jak tisíc odběratelů, tak i partnerství na YouTube. A tím i členství pro své diváky, kde teda ještě musím udělat emotikony a podobné další věci, ale členství už je spuštěno. A asi největší přelom přišel s hrou Hogwarts Legacy, kde na každém videu z té hry tak jsou tisícové zhlédnutí a díky těm videím ze hry Hogwarts Legacy tak jsem získal zhruba nějakých 100 odběratelů. A tehdy jsem si uvědomil, že nemusím natáčet jenom Call of Duty, aby se na mě lidi koukali. A od té doby natáčím video o různých hrách a zároveň i o kompletním herním odvětví. A mám neskutečné štěstí, že vás moje tvorba baví. No a teď si můžete říkat, a co teda dál? Dál budu natáčet topky jako top 10 nejlepších her předchozí generace, dále novinky jako zhrnutí PlayStation Showcase, to samé budu dělat i u Xbox Showcase, kde u PlayStation Showcase jsem to zároveň i streamoval a následně na to udělal separátní video. Tak tohleto samý mám v plánu i u Xbox Showcase, kde to zase budu streamovat a potom zase udělám separátní video. No a vždycky, když bude nějaká nová hra, která mě bude zajímat nebo bavit, tak zase o ní udělám pár videí. Ať už nějaký novinky, informace, recenzi, zkrátka dobře, budu se věnovat tomu, co mě aktuálně nejvíc baví. Ale je tu jedna věc, co už dělat dneska nemůžu a která mi na YouTube neskutečně chybí a to jsou nějaký spolupráce. Točení společných videí s ostatníma tvůrcema. Pamatuju si na točení videí s Mášou CZ, s Hodíkem, s Merkem a s dalšíma. Možná si ještě někdo z vás bude pamatovat. Bohužel tyhle lidi dneska ale už netočí. Ale bylo by fajn zase někoho mít s kým ty videa točit. Protože ta spolupráce byla vždycky super. Vždycky to byla strašná zábava to točit. Většinou to vždycky vzniklo kvalitní video nebo zábavný video. Vždycky to prostě bylo super, když se dva tvůrci spojili a udělali jednu věc. A to mi strašně chybí. Jako něco v plánu v tomto směru mám. Ale zatím nad tím jenom přemýšlím. A nevíme, jestli se to někdy uskuteční. Každopádně byl bych za to strašně rád, protože to je věc, která mi neskutečně dneska na YouTube chybí. A zároveň by mě zajímalo, jestli byste ještě o něco takového vůbec měli zájem, jestli by vás bavila třeba nějaká série s někým. Každopádně by mě zajímalo, jestli vás tyhle ty videa baví a měli byste o ně zájem nebo ne. Nakonec vám chci ještě jednou strašně moc poděkovat. Chci poděkovat lidem, co na moje videa koukají už x let. Děkuji, že jste nestratili naději a že i po tolika letech vám ty videa přijdou aspoň trošku zajímavé. A novým divákům moc děkuju za odběr a doufám, že vás tyhle ty videa moje následující budou bavit a že si je užijete. Jste všichni naprosto boží, bez vás by nic. Z tohle nebylo vůbec možný. A pokud náhodou by se našel někdo kdo taky natáčí, nebo je na začátku, nebo chcete prv začít, tak věřte, že to chce opravdu hodně práce, hodně času a zároveň i hodně peněz, aby něco tak božího, jako to, že jsme dosáhli tisíc odběratelů, se uskutečnilo. Každopádně by mě na závěr ještě zajímalo, jestli vás tohleto video bavilo, jestli se vám líbilo. Každopádně, pokud ne, tak mi do komentářů můžete napsat, proč pochopitelně. Tak jo, ještě jednou moc děkuji všem, jste naprosto boží. Popřeju vám na závěr, ať se máte hezky, ať si užijete zbytek, ne? A zatím, čus.